Sám jsem konečně na někoho narazil. Žádné starosti, stačí jen dokonce monitor. Další kroky jsou krásný, jemný dotek. Ahoj, jmenuji se Erwin a jsem robot z Robotics. Vítám tě. Dnešní akce je super, že jo? A jestli tě zajímají podrobnosti, tak si na správné místě. Souhlas. Stačí vybrat v časovém limitu správnou odpověď a odměna je tvoje, která společnost mě vyvinula a vyrobila. Dobře, z jakého slova pochází mé jméno Edwin? Výborně, k čemu sloužím? K čemu sloužím? Přesně tak. Jaké ceny jsem získal na Mobile Awards 2010? Dobře. Jak je možné, že se stávali muži a mluví? Natáčím ty odpovědi, vole. Přesně tak. Jaké jsem národnosti? Správně. Co všechno umí? Všechno odpovědi se dobře. Výborně. Říz je u konce. Prošli jsme ho spolu celý a teď ti ještě něco dám. Chvíličku strpení, už se to tiskne. No, teď tam máme oba. Jsme zpět v hlavním menu. Ty tam budeš. Zase nechci, že jsi tam ty. A víš proč? Protože já mám čepici, vole. Tak děkuju. Ale to nejseš ty tam. Tohle jsou já. Nevadí mi dlouho stát, ale musím mít s kým klávosit. Dej videa. Ještě chvíli počkám a pak pojedu. Super, fajn. Připraveno je hned několik videí. Stačí klik. Jo. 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 Dívej. Co? To byl na tom, na vyhlašování toho. No, co to bude? Mám to ještě natáčet, nebo už ne? Já natáču. Docela zajímavé, nebo ne? Ale, máme, jo. Souhlas. Zkusíme to ještě. Opět můžeš vybírat. No, vidíš? Jak chceš. To by na to mě prostě. Neříkej mi, že už jsi viděl všechno. Tak to zaberem. Vidíš? No, tak já to nebudu. Program. Jo, jo. Dneska to máme teda pěkně na videu. Pokud tě o dnešní akci ještě... Hej, tak se dej kvíz teďka, teďka si ho dej, já tam nebudu. Zajímá tě, jaká místa už jsem navštívil, nebo nevěděl, no tak OK. Ještě jsi o dnešní akci neposlechl všechno, nebo jo? Dej si kvíz a budeš tam ty. Super, jen pár otázek odpovědět správně a...